Pane Mikuláši, já prve těžce tobě ukřivdila. Prosím, odpust mi. Já křivdám takovým dávno uvykl, budiš to Pánu Bohu poručeno. Pane Mikuláši, vždycky mě prve žádost měl. Jeden každý pravý jen rváč, pechtýv, piják a frejíř dačický. Užitečného o dačickém tu na horách nic nevědí. Že však ten starý fechtýv a piják také srdce má a že mnohé hodiny práce užitečné, bedliv a pamětliv jest. Práce? Ty? Divná to věc, zajistý. A že památku po sobě zůstaví, že snad páni Čechové budoucí častěji sobě vzpomenou pijáka a fechtýře dačického, než kteréhokoliv z těch pánů již nyní drží přední úřady zemské. Pane Mikuláši, já ti nerozumím. Můj děd po přeslici, dobré paměti pan Bartoš Spráchňan, pilně zapisoval této země české osudy všeliké, slavné i žalostivé. Po něm zápisy činili jeho synové Jan a Mikuláš. A na potom páně Mikulášu vzeď dobré paměti pan otec můj Ondřej Dačický. Já všechny tyto paměti po léta v čistou knihu přepisoval a za celý život svůj také pilně zaznamenával vše, co ve světě a předem této zemi české se zběhlo slavného i truchlivého. O slavném vzejdí i perzekucí našeho náboženství evangelického a o horách kutních, jak jsou kdy skvětali a hynuli. A tyto kroniky pánům Čechům budoucím jako kšaft nějaký po sobě zůstavím. A po letech snad mnohý rozumně to čtá, řekne, Dačický, byl sice hlava divoká, ale vlast svou a ty hory kutné upřímně miloval a v poctivosti choval památku mistra Jana Husy.